Čau, vítám vás u nového videa. V dnešním videu se podíváme na 160 litrový akvárko, jak vypadá po 2 týdnech vlastně od založení. Nebo ono to nebylo úplně založení, ale byly tam velké předělávky, takže to akvárko vlastně jako kdyby se znovu založilo, protože ta rovnováha, co tam byla, tak se samozřejmě ztratila a ještě jsou tam ryby, takže to bylo, dá se říct, od založení. Takže na začátek bych chtěl ještě říct, že pokud mě neodebíráte, tak rozhodně dejte odběr, ať vám neutečou nový videa. A pokud se vám tohle video bude líbit, tak můžete dát like, popřípadě tohle video sdílet a my se teď jdeme podívat na ty změny. Takže takhle vlastně vypadá akvárko po 2 týdnech, jak jsem říkal. Já jsem s tím spokojený, mně se to hrozně líbí, myslím si, že to roste i poměrně rychle. A kdybyste se divili, proč jsou všude v tom akvárku bublinky a takhle, tak je to z toho důvodu, že to akvárko prošlo dneska údržbou. Já jsem vlastně měl záběr ještě předtím, než ta údržba proběhla, ale jelikož tam byla nějaká špatná kvalita, špatně zaostřený to bylo, takže jsem to prostě zahodil a natočil to znova. Takže proto jsou tam ty bublinky. Jinak první problémy, které v tomhle akvárku byly, tak je mastná hladina. Mastná hladina se vlastně stvoří z toho důvodu, že na té hladině se usadějí ty živiny a jelikož tam neproudí žádná voda, tak se tam vlastně usadí a zůstanou tam. Tenhle problém se dá vyřešit buď postupem času, že to necháte, ale jelikož mně se to nelíbí, tak si koupím skimmer a koupím se ho taky z toho důvodu, že jak je tam ten trávníček, tak až to budu stříhat, tak aby to bylo hezky vyzbíraný. A ta hladina se teda dá vyřešit buď to tím časem nebo tím skimrem. Ale samozřejmě ono prostě potřebuje tam to akvárko mít svoji rovnováhu, musíte prostě vyčkat a já teď konce, jak jsem to předělal a mám tam ještě 55 ryb, tak si dokážete představit, že prostě ta rovnováha tam v tom akvárku není teď konc. Ještě nemám vychytaný úplně to hnojení, protože tam je mnohem víc rostlin, než jsem tam měl předtím, mnohem náročnější a prostě chce to čas, chce to vychytat všechno. Takže další vlastně druhý a poslední problém tak je to, že je tam řasa na kamenech. To vlastně navazuje na ty živiny, protože je jich tam prostě moc a není tam ta rovnováha. To je furt to samý a s tím můžete bojovat následovně. Buď si můžete dát třeba do injekční stříkačky peroxid vodíku a dáte to na ty kameny. Hezky nanesete i v tom akvárku, ono to vyšumí, ale když tam máte tu vodu, tak to úplně tolik nepůsobí. Pokud je máte vyndaný, což dělat rozhodně nebudu, tak to funguje skvěle, ale to už rovnou můžete dát třeba do sava a nechat to vyvětrat. Takže já jsem zvolil způsob ten, že jsem si vzal klasický kartáček a vyčistil jsem ty kameny kartáčkem na zuby, samozřejmě vyřazeným. A ještě, aby se vám nezakrylo to akvárko tím, jak vlastně vy tu vrstvu jakoby brousíte, tak jsem si k tomu dal hadičku vlastně, která vedla do kýble, takže ty nečistoty se krásně dostaly do kýble a neplovou mi v akvárku. Samozřejmě záleží na tom, jak tlustou hadičku zvolíte. Já jsem zvolil rozměr 8x11, který je vlastně voce ty nečistoty úplně v pohodě, samozřejmě když volíte nějakou mnohem uší, tak tam nebude tak silný proud, takže ty nečistoty budou trošku plavat v tom akvárku. Takže jo, tohle to vlastně by se vám ani nemuselo stát, kdybyste to akvárko zakládali úplně od začátku a neměli tam ryby a měli řasy žrouty. To je velký problém, protože teď konce je všechno zavřený, tak já vlastně ty řasy žrouty nemám, nemám je kdy koupit, byl jsem tady v akvaristice se podívat, ale tam nic neměli. Takže buď musím počkat, anebo to ještě nějak vymyslet. Napadlo mě, že bych se možná mohl podívat do Juvelu, což si myslím, že tam určitě něco budou mít. Samozřejmě dá se to vyřešit i tak, že bych si třeba ty šneky objednal přes internet, ale to se mi nechce, protože na všechny e-shopy, který jsem se díval, tak tam stojí třeba jeden šnek 60 korun, nebo tak nějak, prostě je to hrozně velká cena, což se mi ještě dávat nechce, takže počkám, protože to zase tak akutní není. Takhle když to vlastně jednou za ten týden nebo dva vyčistím, tak je to úplně v pohodě a ještě jak se to srovná, tak si myslím, že už to bude lepší. Teď vlastně budu kupovat ještě drop checker, abych zjistil,
kolik je tam toho CO2, protože to nevím. Samozřejmě, když to CO2 bublá nepravidelně, což teda není dobrý, tak to prostě také. Ještě teda chci kupovat difuzor lepší, protože ten, co jsem dělal vlastně video minulý nebo předminulý o tom CO2 Neo, tak to byl prostě nehorázný fake. Nefungovalo to, tak jsem dělal takový univerzální řešení, ale chci si koupit prostě nějaký lepší, aby to do toho akvárka i sedělo. Ale na to se podíváme teda v příštím videu. Neo teda všechno roste krásně, zase na rostlinách naštěstí není, jenom na anubiasech trochu, ale to už byla vlastně i trochu předtím, protože já ty listy nestříhám, jenom fakt občas, když je to jako vážný. Na to si možná taky něco ukážeme, jak je udržet v dobrý kondici, aniž byste museli furt stříhat. Ale to teda až nějakým dalším videu. Takže kromě těch anubiasů vlastně je všechno úplně v pohodě. Jenom ta hladina teda a ty kameny. A jinak to akvárko krásně prospívá. Vypadá to zatím úplně suprově, takže já si myslím, že k tomu není asi co víc dodat. V dalším videu se teda podíváme na buď na ten unboxing, anebo se podíváme, kolik to akvárko stálo. Ta cena vlastně bude skoro stejná, jako když si kupujete normální akvárko, akorát tam nebude započítaný filtr teda. Takže já si myslím, že to je všechno pro dnešní video a já se na vás budu těšit příště. Takže čau.